Ahoj všichni, dneska vám ukážu věci, co jsem si koupila dneska, zase v Decathlonu. A vlog možná z toho i uvidíte. Nevím, kdy ho vydám a nevím, jestli ho vůbec vydám, takže třeba úplně ten vlog nebude. No, jdem na to. Koupila jsem si 3 věci. Si myslíte, že to je málo, ale já tolik peněz nemám. Já kupovala jsem si to sama. Jo, a jsem trošku nemocná. Tak, první věc jsou nový rukavice. Ano, zase rukavice, ještě jsem to nesundala, protože jsme to koupili před chvílí. Takovýhle, přijde mi, že jsou jako gumový, ale myslím, že i díl vydrží. Díky tomu. Takže to máme rukavice. Jo, bude to takový rychlý. Já vám je ukážu, jak je mám na ruce. Vypadají nějak takhle, jsou fakt jakože umělý a je to úplně divný. A prostě to je nápis od nějaký značky to je. Takhle. Vypadají prostě. Samozřejmě 2. A velikost M. Kolik stály? Nějak kolem 200. Myslím, že 230. Možná mám někde účtenku, ale proto teďka nechci jít. Jako další, tady máme takovýhle krásné ponožky. Jedny jsou takovýhle a druhý jsou takovýhle. Jsou krásné, taky jsem to nesundala ještě. Velikost 39 až 42, takže to mi bude docela dlouho. Je to asi i jasný, že budou vysoký. Je i dobrý, že jsou právě že jako 2 páry. A jo, stále asi taky nějak kolem 200, myslím. Nevím. Jo, asi jo. Myslím, že taky 230, takže to jsou tady ty. A jako úplný skvost nakonec máme jednu věc, která je úplně jakože tak a to je takovýhle bičík, je parkourový a úplně krásný. Tady má úplně takovou jako gumu. Je to úplně divný a je dlouhý. A stál kolem, nevím, taky kolem 200 stál a je taky moc krásný. Moc se mi líbí. A všechno jsou to věci od stejné značky a ze stejného obchodu, takže slay. No, krásný. Tak. A tohle bude asi konec. Jo, a ještě jsme byli v Mekáči. Za chvíli si půjdu sníst cheeseburger. A jo, tohle bude asi všechno. Takže já se s váma loučím a ahoj.